jsme především, pokud je o individuální abolice, to znamená individuální zastování trestního stíhání, prosadili jako sociální demokraté novelu ústavy v souvislosti se zavedením přímé volby prezidenta republiky. To znamená, je tam ona kontrasignace, ale to, co je strašně důležité, je, aby v tom okamžiku, kdy premiér má možnost kontrasignovat, tak aby skutečně vykonával odpovědně tuto ústavní pravomoc a nevykonal ji takovým způsobem ostudně, jako to předvedl premiér Nečas. My se domníváme, že je na místě v situaci, kdy vláda rozhodnutím premiéra umožnila amnestii v celé řadě závažných trestních kauz, které se týkají hospodářské trestné činnosti, tak abychom hlasovali o vyjádření nedůvěry Nečasově vládě. A pak jsme samozřejmě připraveni vést debatu o možných změnách ústavy v budoucnosti. Přijdou tedy ty návrhy změny ústavy týkající se úpravy rozsahu amnestii? My se tomu jako sociální demokraté rozhodně nebráníme. Tohle byl... Já se vás ptám, jestli přijde. Tohle je podle mého názoru exemplární příklad selhání jak prezidenta republiky, tak předsedy vlády. Asi nikdo z nás si nedokázal ještě na konci loňského roku představit, že by amnestie mohla mít tuto nepřijatelnou pobuřující podobu, protože ta podoba amnestie podkopává elementární důvěru občanů v principy demokratického právního státu a konec konců rozsah nesouhlasu veřejnosti, který zaznamenáváme v těch posledních dnech, evidentně dokládá, že toto politické téma bude a ať budeme chtít nebo nebudeme chtít, tak se k němu jednotlivé politické strany budou muset postavit. To znamená, já chci iniciovat schůzi naší právní komise, sociální demokracie a chceme se touto věcí na půdě sociální demokracie zabývat, tak abychom si vyjasnili náš postoj v budoucí podobě amnestie v ústavě, zda ji tedy budeme chtít zachovat, nebo zda ji budeme chtít nějakým způsobem omezit, aby se například nemohla týkat abolice, to znamená zastavování trestního stíhání tam, kde ještě nedošlo k pravomocnému rozhodnutí soudu. Tam já vidím největší problém, který v tuto chvíli existuje a konec konců ten je také nejvíce kritizován na té současné amnestii. To, že tady byli zvýhodněni lidé, kteří se podíleli na tunelování, na velkých podvodech, na rozkrádání bank, investičních fondů, družstevních záložen, to je ten největší problém, který vidíme. Pane ministře.